Pondělí 8. června se znovu otevře krytý plavecký bazén. O novinkách jsme si povídali s ředitelem roudnických městských služeb, inženýrem Martinem Chudobou. Jak vlastně bude probíhat provoz bazénu? Od pondělí krytý plavecký bazén otevíráme a provoz bude standardní až na 3 výjimky. Co bude vlastně pro návštěvníky jiného? Bohužel, podle nařízení vlády, návštěvníci nemůžou počítat s tím, že by mohli do vířivky, nebudou otevřeny sauny a chrlič. A co se týče příchodu do bazénu, by nebyl něčím zaskočení? Příchod je klasický, po příchodu samozřejmě v rouškách máte po pravé straně připravenou dezinfekci, pokladna, mimo to, že je instalován plexisklový štít na předělení, je úplně běžná, normální, takže všechno ostatní bude fungovat stejně. Mimo kamarádu jste mi říkal, že vlastně je potřeba mít roušku až do šatny. Ano, tak jako to nařizuje vláda, v místnostech, v objektech lidi budou muset mít roušky až do šatny. V okamžiku, kdy v šatně se svléknou do plavek, tak samozřejmě roušky to nemusí mít ve zbylých prostorech bazénu. Možná by nás zajímalo také to, jak se změní kapacita. Vy jste naznačoval, že kapacitně nejste omezení, ale přeci jenom nějaké pravidlo tam platí. Ano, kapacita už není limitující, ale bohužel limitující jsou technické podmínky a protože musíme mít uzavřenou každou druhou skříňku, takže v šatnách, které mají zhruba 110 skříněk, tak jich je funkčních jenom něco málo přes 50. To znamená, že technicky je kapacita omezena na 100 lidí. Vlastně si zvýšíme rozestupy ve šatnách a tím pádem si snížíme si kapacitu na 50%. Přesně tak, ano. Co se týče tedy dalších omezení anebo naopak věcí, které souvisí s návštěvou bazénu, mění se něco pro diváka? Samozřejmě v té době, co jsme měli odstávku v tuto chvíli, tak jsme nezaháleli a věříme pevně tomu, že jsme dořešili problémy, které jsme měli s vířivkou. Bohužel teď je nezjistíme, protože vířivka ještě není otevřena, ale to se velmi rychle určitě změní. A jakmile se vířivka otevře, pevně věříme tomu, že už bude funkční celou dobu otevírací doby, ne tak jako doteďka, kdy jsme ji z technických důvodů museli zhruba po 3 až 4 hodinách provozu zavírat. Co tedy vzkázat divákům na závěr? Samozřejmě přijďte, nebuďte naštvaní, že musíme ještě mít zavřeny některé služby, ale určitě už to bude příjemný. A jeden bombonek nakonec, v létě nebudeme mít odstávku, pojedeme celou letní sezónu, takže vám budeme se snažit vynahradit to, co teď jsme zanedbali díky koronaviru. Já se musím zeptat ještě na jednu otázku. Vy vlastně jste během té vynucené odstávky pracovali na spoustě dalších věcí. Nečekali jste jen, až vás pustí vlastně otevřít bazén, vy jste doplnili technologie, vy jste se nějakým způsobem snažili vyladit provoz. Možná byste mohl i zmínit, co jste se vlastně všechno snažili udělat. V podstatě jsme udělali veškeré operace, které se běžně dělají při odstávce. Těch je asi něco přes 50 položek, ty samozřejmě nemůžu tady všechny vyjmenovávat. Ale mimo to jsme doladili některé věci, které jsme řešili s firmou, která dělala rekonstrukci bazénu a byly v záruce. Takže stropy ve sprchách jsou nově opraveny. Vlastní sprchy, hlavice jsou vyčištěny a jeden bombonek tam ještě máme. Instalovali jsme na žádost našich seniorů, jsme instalovali ždímačky na plavky. Takže velké překvapení, které naše spoluobčany čeká. Takže ještě jednou díky za to, zmíníme, nebude odstávka, takže pojedeme teď vlastně non-stop až do konce roku a držíme si palce, aby nás bylo co nejvíc. Samozřejmě. Všechno je o ekonomice a čím víc lidí budeme mít, tím víc zlepšíme ekonomiku plaveckého bazénu a zlepšíme rozpočet. Díky, mějte se krásně. Děkuji, nashledanou.